Český non-stop. Je to atypický a jediný závod tohoto druhu v Čechách. Letošní 4. ročník proběhne již tradičně na území České Kanady v hlubokých lesích v blízkosti vesničky Vetzlov. Není to klasický závod typu start-cíl. Je to spíš možnost si vzájemně mezi týmy vyzkoušet morálku psů, jak hluboce a vytrvale psi baví pracovat a na základě toho podat ten nejlepší vytrvalostní výkon. Týmy na to mají 4 dny, tedy přesně 100 hodin. Jsou to 2 kola, jedno 30 km, druhé 15 km, nebo se dají spojit v jedno velké kolo s délkou 45 km. Zpočátku se musí opatrně brzdit z kopců a často i na rovinkách a pro Alaskány udržovat tempo okolo 15 km za hodinu. Ono se ta opatrnost na konci vrátí. Nocuje se venku ve stanu, což je zásadním a kontrolovaným pravidlem, ale každý má možnost bdělého odpočinku ve vytápěné chalupě, kde může načerpat další fyzickou a morální sílu podle své libosti. Ano, jedna věc je výkon psů a druhá věc je morálka mašéra, protože pro něho to také není normální každodenní životospráva. Pokud chce mašér, aby tým podal dobrý výsledek a najezdil co nejvíce kilometrů, musí den splynout s nocí a na trať vyrazit třeba ve 2 ráno bez ohledu na svou únavu a deficit spánku. Je prozíravé si na základě zkušenosti z předešlých let předem sestavit předběžný plán a zároveň pozorně sledovat fyzický a psychický stav psů a přizpůsobit tak tomu dílčí odpočinky a jízdu na trati. Nesmí se zapomínat na pravidelný pitný režim a krmení psů, případně mazání tlapek. Mašér se musí po dojezdu kola nejdříve postarat o psy a teprve potom se věnovat sám sobě. Často se slýchává, že hodně mašérů má strach, že s tímto závodem psi v dalších rychlejších závodech zpomalí. Ale je to relativní. Je to jediný závod za rok a zpravidla na něj nikdo nijak zvlášť netrénuje. A přesto se najede spousty kilometrů, aniž by se psi příliš viditelně unavili. Systém tohoto závodu oproti extrémním severským závodům umožňuje v případě jakéhokoliv problému rychlou pomoc nebo se i sám relativně včas dostat zpět na stakeout. Hezké a zajímavé je na tomto, že teprve tímto extrémem mašér pozná, jak na tom jsou jeho psi s fyzickou indispozicí a tréninkem. Projevuje se i morálka psů, kteří se musí znovu a znovu vracet na tu samou trať, na to samé kolo. Stane se, že lídr po pár metrech od stakeoutu přestane běžet nebo se otočí a začne se vracet, ale často postačí delší odpočinek. Letošní ročník 2012 byl na počasí hodně zvláštní. První den byl relativně velký mráz. Druhý den začala přicházet teplá fronta a začal foukat obrovský vítr se sněhem a přitom měli hodně těžké, protože jednu dobu běželi proti větru nebo se spíš pokoušeli běžet. Bylo to takové rozhodování na hraně, za to neotočit a nepočkat, až se pekelné počasí umoudří, ale stačilo zabojovat a ty 2 kilometry po louce vydržet. Poslední den přišla obleva, sníh se začal lepit na saně a při každém zabržení a zastavení pak saně držely k zemi jak přibité.
Na závěr musím říct, že skvělé zázemí pro psy a mašéry a opětavý tým pořadatelů Míry Kremličky zase naopak tento závod dělá hodně jednodušší, než kdyby se každý po celou dobu staral sám o sebe. Je to takový ústupek pro neznalé a neskušené vložený do vysoce extrémního závodu. Hodně mašérů má své tajné přání se dostat a zúčastnit se některého extrémního závodu na Aljašce či v Norsku nebo ve Finsku, ale nemají na to finance, dobré psy ani zkušenosti a především možnost tvrdého a systematického tréninku se na takový závod dobře připravit. Český non-stop závod jim tuto možnost alespoň trošičku v tomto nádherném prostředí České Kanady přiblíží.